Dobrý den, lidi, tady já zkri, u dalšího videa. z Minecraftu je to už hmm, 22. díl, nejspíš, no 23. 22. Že? a 22. a tamhle východ slunce v Minecraftu už leze ven. <laughs> a hrál jsem off screen a pěstoval jsem tam na té farmě, tam už vidíte, že zase tak přes půlku už je úplně se plně vyrostlých. Vardíček a tady to už je přebytek a dneska se vrhneme na dělání tady té místnosti nedrový. A hned se na to vrhnu, já se jdu pro věci, které jsem si připravil. A jinak tady tu cestu, <coughs> tady ta cesta byla tady a ji poposunul jedno sem, protože aby to takhle byl ten lembokolo. to líbí se mi to víc. Vypadá to líp, doufám aspoň teda docela to. Mám práce to moc nebyla, jen jsem to trochu pošoupnu. Tak, teď co jdu pro ty věci, jinak offscreen jsem dělal jenom tamto, nedělal jsem ještě XP farmu, ještě jsem nedělal ani ten. Co jsem to vůbec chtěl dělat? Jo, ten slime chunk, tom jsem taky nedělal. Tohle budu potřebovat, tohle to budu potřebovat. Na tady víc toho někde? E, ne jo, říká, že ne. Dobře, tak co ještě tady ty truhly. Hm, co budu ještě potřebovat? Jo, určitě budu potřebovat ještě tady to. A nějaký koblík. Mi stačí pár. No, uvidíme, jak to nakonec dopadne. <kly> ještě celý to potom dám asi do dřeva. A to bude vypadat hodně zajímavě. Doufám, že to potom neschoří, protože tam chci mít dosti lávy. Haha. <laughs> Kyblíky v tom případě, že ano. Tak. Doufám, že už jsem... No, možná by jsem si mohl vzít. Kde <laughs> mám takový ten můj enchantěný bow? Já vlastně neměl enchantěný, co? Tak jsem třeba tehle a... Ehehe, -he, mečík nějaký. Tady je meč použitej. Tehle a nějaký šípy, protože Počítám s ní, že bude muset ještě do peklíčka a jo tady mám nějaký šípy, jak pár mi bude stačit. Tak a vrhneme se na tu nedrž... jasně, já vidět, že na něco to zapomenu, to bylo úplně jasné, Čeká, to třeba zapalovat, protože já budu muset dát ten, jak se chlapec, e, prostě ten portálovo vrstu vejš, takže to budu muset rozkopat a budu to muset znovu zapalovat, tak. Nevím, doufám, že to nebude trvat dost tak dlouho, i když je to možný, no, zase tak hrozný to není. Úplně z toho vychází hrozný zvuky, z toho portálu se mi vůbec nelíbí. Čekat, pojď sem. bloku hlíny. Tak, musím jsem si zemřít nějakou crafting table, a jsem druhou stranu mám tady nějaký... Tato, nějaký to dřevo, to si to můžu udělat taky tak. Tak teďko využiju nějakýho bloku pěkného, který se rychle vykopává. Kobl docela, když mám tady ten krumpáč a ještě tady to poposunu vejš. jen tady dva už vykopu o bude to. A obsidan vlastně ty se kopený jo, kromě bedroku, který nejde ani vykopat. To je prostě dobré. Že to kope tak je rychle. On je tam efficiency 4, ne? No, takže tak, <laughs> kdyby se to kopalo nějakým jiným tady modovým krumpáčem, protože jiným to ani nejde, tak to by bylo asi na dlouho. Tak, už tady máme <coughs> pana portála. A zapomněl jsem si samozřejmě něco, což tím jsem počítal. What? Já jsem se propadl moc, až tolik jsem ani nechtěl. Já jsem se tady teda vůbec propadnout, ale to je jedno. E, chtěl jsem si vzít hlínu, aby jsem to mohl zvednout. Protože nemám nic jiného, čím by jsem to mohl zvedat. Tak, kde máme hlínu tady, že jo? Tak vidíte, že už hlína co ubejvá, protože jsem to tam ještě... Jsem vám zapomněl říct, jsem to zrovnával kolem tamhle té farmy. Takhle, aby to vypadalo nějak. A chtěl bych se zarovnat tady tenhle, no. A to nevadí, už jenom pár bloků položení. A jak jste si teď mohli všimnout, tak se hrozně zaměřuji, čistě na Minecraft, což doufám, že se vám líbí, protože si myslím, že většina z vás má nejradši z těch videí Minecraft. Aspoň podle těch anket, co jsem dělal, jsem to tak vypočítal. <laughs> a přemýšlím ještě, by se natočil nějakou mapku, ale třeba takový super jsem zkoušel, ale absolutně jsem to nedával. Protože jsem furt umírat. Tady byste měl nějakou jinou, kromě super a takových těch typů a mm, parkour klidně nějakou, to mi zase nevadí, ale ten super je jako horší. Tak mi když tak to napište do komentářů, já se na to podívám a uvidíme. Tak, tady to bude základ naší růmky. E, tady budou takhle dva. Dva, takhle. Dva, dva, takhle. A tady mám? Ne, takhle to nebude. What? Já to budu muset fakt kopat ne, rukou asi tu hlínu, nebo já fakt nevím. E, čekat. Jo, vám stačí jednou kliknout. Taková hyper rychlost. E, potřebuju... Já potřebuju tamto z toho Nether Fortressu, sakra. A já si nepamatuju souřadnice Nether Fortressu, jako mám je někde počítače, ale tom se teď nechce hrabat, takže to musím udělat nějak bez toho. vymusit tohle, budu si vystačit ze čtyřma, dobře. <laughs> tak a zbytek udělám z toho netherracku, že ho mám taky docela dosti výdně Tak, uh, takhle jeden blok, takhle druhý a tady bude ten brewing stand. A tady bude druhý, takže si ho rychle vykraftím. A ty si teoreticky by jsem teď mohl dát střih a skočit do nedru, najít to a ještě se podívat na něco na vikinu. Protože to se mi bude hodit ještě se nejdřív dojdu pro lopatku, protože. Protože. Proč si lopatku na tu hlínu nebo nevím vůbec na co chci lopatku, ale tak. Když už jich chci, jak vemu tady. Takže teď kon bude kratší, ale přesto to bude střih. Tak jsem zpátky a jak si. hm. hm. Ne, nevím, jak to říct, ale eh, hledal jsem si na Vikně a tady to bylo potřeba, tak nebo tak, to je jedno, ale eh, jak si mám menší problém s tím, že ten potion, který chci udělat, se dělá přes Glistering Melon a já nemám melon, takže si nemůžu udělat Glistering Melon. A kde se mají vůbec, nejde se, mají se na melony, maximálně jsem to se na od nějakého vesničana a nebo že by jsem to našel v nějaký v nějakom třeba dungeonu od zombíku a těch jsem prolez dost a myslím, že tam nebyly melony ani v jednom. Nejsem si jistý, ale myslím, že ne vlastně, když jsem vracel ten svět, tak jsem neměl všechny prolezlý, ale můžu to zkusit se kouknout třeba ten díl, jak jsem je hledal a kouknout, jestli tam nebyly nikde melouny. Jestli jo, tak to bude fajn a já budu moc v pohodě si udělat ty půšt na a budu tam ty kosty zabíjet mnohem víc efektivně, jak dalo by se říct. No, Teďkom tady toho potřebuji fakt dost, jo, nevím kolik, ale odhaduju, že to budou aspoň tak dva taky, a nemám ještě ani jeden. Joha, to už tady to už je druhý. No, tak udělám ještě kousek, tady to dotěžím mě. Ahoj, dobře. <coughs> Útočná podlaho. Tak. A ještě jsem se koukal na na ty vykyně, na ty všejaký poušny a ono se to dá někdy tam dostat z druhé strany, ale tady na tady jedinej, se nedá dostat z druhé strany. Což je na nic. Maxe, že jsem šel Potion of Herming a potom ho ještě koruptoval, což by byl lo riskantní. Aha, potřeba by sem fermentovaný paloučí oko, který stejně jako ani nějak nevím, co se dělá. Se jenom potěžím tady to. Vidíte, že to těžení je opravdu pomalý a prostě je to škoda. Ne, tam je díra. E, ne, samozřejmě si já jsem naopak, no, je to úplně, úplně nějak ultra rychlý nápadně. Protože já to mám efficiency a to je prostě pecko jiný, tak už to mám, tak, i, už to mám víc, než mám těho, těch těch netherbricků co celou dobu. A <coughs> čistě odhadem by se mělo jít tudy. Teď by tady mělo být nějaký jezírko, tamhle velký, lávový a zatím by to mělo být. Jako je odhad a, a dobře, tady, tady žádný jezírko není vůbec, aha. Takže, hmm. Kde pak si? Tady bude jezírko. Tamhle je portál, takže už je to v pohodě. To mám, mám, nemám to dost daleko, jako upřímně. Však smysl, co mi to mám dál, jak jsem tady chvilku bloudil v tom pekle. A je tady fakt hub, takže bychom si někdy mohli udělat houba farmu. To, nebyl, to by nebylo pečpatný. A tady si udělám nějaké, nějaký normální průchod, aby se nemusel chodit po té pomalý rozbitý půdě. Tak, a jsme doma za tři, dva, jedna. teď. Tak tohle máme. Můžeme do toho dát pro ozdobu nějaký ty fláši. Lávu jsem radši dávat nebudu, jsem se nakonec rozhodl, ale dám sem nějaký oheň. Nebo sem dám tu lávu, mě ta láva tak láká, jo. E, rozhodně podlahu udělám to, a ano, tu podlahu, kterou jsem sem před chvílí dával. <laughs> tak tu udělám z těch netherbricků a stěny z netherwracků. Takže to bude Fajda, ne Ono se mi tu rozpršelo. Jak jsou tady vidět ty ty? Pohuště tady něco. Ty pá celkem dobře. <hým> takže na kanaru tyhle ty briky a ovostěním to převoplotit říct nemůžu, protože tam žádný plot žádný nebude. E, vostěním to nedrakem. tak A jsem z, jak to nach vypadat protože se bojím toho, že je dost divně. I když, no, je to jako je, je to pekelná místnost, takže ono se není čemu divit. Ještě napadlo, že by jsem dolů dal třeba do, pod, do, podlahy nějaký sklo a pod tu lávu. A to by taky nebylo špatné přeci. Přes lávu není vidět, že by jsem to tam nemusel ani vystílat. A bylo by to rychlé. Tak, tady bude vstup někde, tady. Takže to tady ještě takhle. A ah, tady nechám mezírku. A tady to jak dělám, doufám, že to bude mít dost, jo, nedreku, co mi to až moc ubývá. Až víc, víc než jsem čekal. A ještě mám nějaký dva staky a ta staka půl a můžu si to dotěžit úplně super rychle, takže zatím to takový problém nebude. Tak. Ne, jestli se vám tady nějak patla ze střechu, nebo to udělám na mé kostku, ale asi udělám jenom kostku. Protože to je nejvíc časově úsporné a ten déšť mě dosti štve to je velice nepříjemné, tak. To nevím, že bychom to udělal v, v, v blok vejš, to by mohlo jít, no, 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 no. Asi ne, asi ne, už, ale, takže já fakt budu muset dojít do pekla pro další. Já jsem to úplně zakřik, jsem to lopatou. <tipulý> Aha, tak lopatou asi už příště to brát, radši já ani nebudu. Tak, au. Tak, hele, tak. Proboha, ono je to nějaký vysoký ten portál, to je, co jsem čekal. je to budu muset mít tolik. Jo, no, takže jdeme do pekla, zase. Dřív, nevím, nejsem si jistý, ale myslím, že dřív to jakoby šlo, že jakoby se to také nenačí, to, to bylo nějak hnedka. Ale to bylo ještě menší nedry a nebyl tam takový vymoženosti jako teď. To jsem měl na nějakom serveru jsem, teď nevím, na jsem to byl, a tam se prošel jako bráničku a hnedka jste byli v pekle. Ale to bylo jakoby v peklo, myslím, že na zemi normálně, ale stejně to bylo úplně parádní, úplně ne to, ne, to, nebylo tady na serveru, to bylo v Left 4 Dead 2, tam je totiž taková mapa. Uh, vypadá jak Minecraft a tam se tím prošlo a hnedka jste byli v pekle. Tak tam to bylo, to bylo úplně epický, úplně bych to chtěl mít v Minecraftu, ale to už asi jak se není možný, protože to peklo je docela obrovský, když tam chvilku běháte. Uh, chudák Minecraft, jak by to pak načítal. Tak, a ten. Já, já vám potom vlastně za chvíli budu moc ukázat, všeho skoro celý, tak vám budu moc ukázat, jak se tady to krásně sklízí. Tady ta farma, kterou jsme udělali v minulém díle. Ten tady musím ještě obhopsat, tady to. A, sem, uh, uh, hop. Jo, Po sem, Nezlobte mě, paní Střecho. Počkat. Já jsem si stejně tam nevzal tu lautu, já půjdu ještě jednu do toho pekla. Ach jo, ještě, že, že to mám tak blízko k tomu portálu, teď tady že to nechodím nějak vždycky přes půlku svého světa. Já si tady fakt udělám jako schody. No schody, takový sloupek a uvidí se. Tak. Doufám, že ten déš moc neslyšíte, já to si tady vždycky ještě potom v editovacím programu úpravu a snižu zvuky hry, protože já nahrávám mikrofon přes Audacity a potom vždycky jakoby můžu třeba stlumit hru nebo přidat mikrofon a tak si s tím pohrát a teď vidím, že budu muset hodně sundat hru, aby vám to nečvalo ve videu a byl jsem v pohodě slyšet. Tak, haha, místnost je hotová. Mohl jsem tamhle hodit nějaký glowstone, ale já jsem dám radši lávu. No již glowstone možná by se mohl taky. Hm, to se ještě uvidí čekat. To je Sice jsem to nechtěl, upřímně, ale... Nedopadlo to zase tak špatně, jak jsem očekával. No, ne, dobrý, já si taž přeci v pohodě. A potřebuji teď tak přesně to vypočítám. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jestli osm lávy. No, stejně to budu muset, to je na všechny ty kyblíčky tou lávičkou a ono to bude. Takže ještě rychle skočíme do. Oh, pekla, dobrý. Teď jak se chvilku načítá, tak se to úplně saká, ale pak už je to v pohodě. To je úplně výhoda v tom pekle, že nemusíte chytat někde tu lávu, jako v jeskyníkách po jedný, ale tady prostě přijdete do toho a... A je to. <laughs> Zahrajete si na vysavače a je to v pohodě. Tak. Hmm, jsem ty jo, si tady mohl udělat, asi tady v tom není, ale to, jak znáte technik pack, tak v tom takhle uděláte takovou trubku vysávací a ono potom stačí úplně... Hmm. Čeká, já si udělám také tu cestu až dolů. Jak si, aby jsem to mohl chodit, protože ta hlína je tady krásně vidět. A je to lepší. Oh. Hop. Jo. hm, mi to... Ne. Já jsem se do toho petlal vůbec. Jo, a je to dobrý, že vám to doma třeba přetáhne i do, do světa a potom tam na tom můžete mít úplně elektrárny na tu lávu energii a to je potom prostě pecka. Tak a on tady bude mít takový schůdky nahoru. Dobře, paní Hlínu, vemu si ale nechtěl jsem, nechtěl jsem. Tak tam jsou nějaký ještě hlíny nahoře nepovedený. Tady jich odkopu a nechám je tu. Nelíbili se mi, nezlobili, teda nezlobili, zlobili mě. Ach jo. <kly> Tak a teďka si musím dojít domů prosklo. To ten průchod mezi s těma světama je docela nebezpečný. A ještě teď vlastně naarvu všechno to obilí a všechny ty papíry těm vesničanům. Ano, vím, že se tam dá dá velká dvojbedna, aby to na vás sršelo, a byste jste mohli jenom prodávat, Ale to já prosím nechci, protože mm, myslím, že prostě jde na inventář akorát a na to, aby jsem tam sázel na své dvojbedny, prostě. Půf tolik emeraldů stejně potřebovat nebudu nikdy. Tady to udělám tak jakoby poctivě, když neříkám, tam to nějaký nepoctivý. Tak, ještě tam bude muset někam zakomponovat zdroj vody, nekonečnej. Ha, ty taky, to, to mi nedošlo vůbec. Tak. Jak to tady teda vyvedem? Tady bych sem dal takhle, tady jsem dal další. What the heck? Tak, semka by jsem dal možná další lávu a mezi to, že by se dal nekonečný zdroj vo vodiska? To ne, tam by nešel, co? Dobře, plán číslo dvě. E, který neznám ještě, ale on na něj přijdu časem. Oh, raz, dva, tři, čtyři. Mm -mm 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 -mm. Nevím, nebude mi začít ten zdroj vody jinde. Ne, rozhodně to tady potřebu, takže dáme e, lávu jenom asi do rohu. Nebo, nebo já nevím. Čekat, semka dáme ty briky. Semka dám lávu a na to sklo, jak to vypadá. No, to není to špatný, mohlo to být lepší, ale špatný to rozhodně není. Takže to takhle vyvedu, ale nebudu potřebovat všech pětky blíků, no. Ty lávy se pak někde zbavím, ho, ho, ho. Ne, tak. A. Tak, ještě dáme do těch rohů to nacpu. Teď, aby jsem tam nespat, ještě se snažit. Jo, jsem si ty kyblíky mohl připravit taky do lišty. Uh, what? Jo. Hmm. A ještě jednu semka. A vím, že mi tam vždycky umře jeden netherbreak, ale tak to nějak přežiju. Takhle. Ne, já jsem tam nechtěl dávat sklo. Sice ho vykopu ta část stejně ho to zabije, takže je to jedno. Tak a sklo na to. A teď semka jsem chtěl zabudovat nějak chytře ten nekonečný zdroj vody, ale myslím, že ho jsem dal úplně normálně e, semka. Do, tak, do nějaký koskovitý podoby, že by byl tady takhle vošklivě. A nebo že jsem udělal kůříčku, říčku. Hmm. E, asi to tam dám zpátky a dám to po stranách. Jo, to je jasný. E, tady, tady to celý bude jako jeden velký nekonečný zdroj vody. Tak. Ještě tady to takový nebezpečný u lávy trochu, aby se mi z toho nez... Ten léž mě štve. Aby se z toho nestal obsidian. Ale snad ne. Tak nám tady sice na na teče láva, ale to vůbec nevadí. Tak, tak ji zadělám a paní láva radši už mlčí, haha. To Zajímavá, nikdy jsem si ještě jak je nedělal nedrůnku. Takže to je moje první, prosím. Aha. A jak tak koukám na čas, tak hmm, čistým hrubým odhadem bych řekl, že těm vesnikům ne čanům! Nee! Vesní čanům to dám až příště, e, myslím ty věci. Protože teď už je fakt docela málo času. Tak teď musím nakrást někde vodu. Támhle v těch bobíkách je voda, ale je to asi jediná možnost teď konco, to je to z toho nakradu. Tak, jeden, druhý, třetí. Tři by mi mohly stačit na to, aby jsem tam rozchodil pořádný nekonečný zdroj. Tak, jeden. Tak, druhý. A třetí. Teď tady vemu jeden a dám ho sem, teď už se to doplňuje, ne? Takže jeden, druhý, třetí, tu můžu jít narvat už do těch dispenzerů. A pak si ještě sklidíme tu farmu. Tak. Když to nebude úplně všechno vyryslí, ale to vždycky se dva, tři prostě zpomalej, zaseknou a je to na dlouho. Takže takhle. Hm, dal jsem tam jiný. E, takhle a vidíte, že to má, je to prostě nekonečný Vlastně já nepotřebuju nekečný zdroj vody. Mně stačí tak chytá na to pítko, ale takhle už se mi to začalo celý být. Tak, mmm, vemu si ty 3 a 3 naplním. A hnedka je dám semka a hodím tam nedrvardíčku A ono se s tou udělá nějaký off-court potion, který sice nic nedělá, ale je to základ úplně všeho. Tak teďka vám ještě ukážu, jak se tady to sklízí. Tak přemýšlel jsem, že sem dám nějakou vodu, jako že to na také níž, a dám tam vodu, ale mě to také úplně stačí. Pak tak to vypnu, až to teda dojede. Tož už bude za 3, 2, 1 a teď asi. Plus minus. A teď jenom se tady proběhnu po břehu a mám prostě sklizeno a teď to tam jenom zasázím. A vidíte, že už to mám nějak moc. <laughs> no, Myslím že si, že pro dnešek by to mohlo stačit. Tady tu hnusnou kosku ještě nějak obstavím a udělám, vás něco s tím provedu. Oh, man. tady to musím obložit tu hlínou. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli ano, budu rád, když zanecháte like, koment nebo dokonce odběr. Což mě podpoří v mé vlastní tvorbě a mějte se. Takže čau, čau.